jaký je váš vztah v tuto hodinu k večeři? Od jisté doby zásadně nevečeřím. Velmi správná zásada. Já rovněž ne. Ale vínečko tady mají znamenité. Ano, ano. Jak pak jste si jinak pobudnal? Výborně, výborně. Ale koukám, že si papáníško pojíte nějak přiostřit. Pepř, paprika, to vám nic neříká? Zásadně neužívám narkózy. Dávám se na skutečnosti, znám svůj žaludek. To je hezky řečeno. Ježíš, to je hezky řečeno. Já, když hovoříte o tom žaludku, mám totiž doma knihu lékařskou z obrázky a tam vám rozeberu žaludek i s dvanácterníkem. Také jsem se touto vědou poněkud zabývala, ale cos o tom vím. V tom případě zajdeme ke mně na kávu a utkáme se na poli vědy. Chcete? Budeme ctí. Platit. Já vám řeknu, příteli, renesanční doba, to je to, co jsme propásli. Ha, to se jedlo, pilo. A těch nápadů, těch myšlenek. Já vám řeknu, mě stačí podřít pár soust a hned se mi myšlenky přímo řinou. Co pak? Jaká myšlenka se vyřinila? Jo, jistě, tak no, příkladně. No. Prokamžit? No. Musím se podrbat, hned vám budu k dispozici. Co je? To je zvláštní, že jsou na lidském těle místa, kam si člověk vůbec nedošáhne. Ano, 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 já taky ne. Já například tady mám místo. Vás tam nesvrbí, když to mě, jo. No dobře, to není důkaz. Já si myslím, kdyby mě tam něco šimralo, že bych si tam... A nebo spíš štíplo, to je pravda, osa, nebo tak. No, no, nebo kdyby, představte si, že by se... Mám do toho místa někdo vrazil nůž. Nůž. No, co budete dělat? Jak se zbavit toho? Proti tím otcem bych se podrbal o futru a tady stačí lehnout k truhle, zaklapnout žítko a nůž cukem dostat z těla. No dobře, cukem, prosím, nůž je venku, ale rána, co rána, zjedal. Nemůžete ji ani očistit, ucpat. Ten nůž je vlastně... To je špunt. Ano, ano. Ale to běháme příliš daleko. Já vím, jak já to vyřeším. Z místy, kam si nedosáhnu, já vím, co pak udělám. Hladovět, ne? Co hladovět? Naopak, jíst. No. Ovšem tedy, velice střídmě. Dopolosíte, jak doporučuje profesor Schmitzer, známý odborník přes diety? Dejte pokoj, to znám, to je, budete nakonec zaměstnáním polojedlík, ale na jídlo v podstatě budete myslet daleko víc, než kdybyste se přejídal. Proč bych myslel na jídlo? Ne. A nebo, pane Buváre, já budu cvičit, končit. Co to je, nějaký podivinství, ne? Tužit se, dělat pohyby, cvičit tělo, že? Pružnost docílit. Dejte pokoj, cvičit. Renesanční člověk příkladně, ten vůbec necvičí. Ale proč? Co to bylo za dobu? Renesanční člověk, že necvičil? V prvé řadě, víte, kde je Florencie? To samozřejmě, že vím, kde je Florencie. Lidé, já jsem se vás pouze ptal, já nepochybuji o tom, že... Pouze odpovídám, prosím. No, prosím, no. Vím, kde je Florencie. Co se tam vymyslelo věcí? Nějaký zobak na nějaký no. Kroužky tělozvičný, nebo tak smysl. Například Maria del Fiore. No, a cvičil? Kdo? No, jak říkáte? To je kostel. No, ještě to vím taky, já jsem myslel, no. Jak si ten stavitel si cvičil. Stavitel cvičil. Než postavíte kostel, to je nějakých pohybů. Víte, co to je postavit kostel? Můžete najít, co on dostavil sám, to navrhnul. No dobře, to vím. Dokonce vím, kdo to navrhnul. To dělal ten, no. Já vím, no, dělal ten nos předažený. No. Michelangelo. Ano, no vidíte, už jsme u toho. A ten, že necvičil? Víš, že ne. Ale jak pamatuji. Tam měl čas na cvičení. Pane Buváre, dva roky ležel na zádech. No, ležel. Počkejte, ale co dělal za pohyby? Jaký? No maloval strop v leže. Obrovský výjevy. No, já tu sextánskou kapli. To je to známá hysterie. No, prosím vás, 3 roky a potom 2 roky chodil jako blbec. No, radši se budu přejídat. A nebo ten druhý, mám na jazyku. No, já vím. Ale znáte ho. My tam byli 2, tak se nemůžeme splést. No. My tam bylo víc, ale oni se tam hodně střídají. Leon.
Michelangelo, to jsme říkali. To Leonardo Vinci. Leonardo. Vinci. Leonardo Vinci. Vinci, da Vinci, da Vinci. Ano, ano, on. Ten vynález přece ty otáčivý rošty, ano, ohromý. Ano, ohromý nápady. Otáčivý. S cizím dvorem a nikdy netvičil. A přitom s cizím dvoru si vyžadovali. A ve volné chvíli. A lítal, on vymýšlel. No. Lítání. No, on to pokoušel. Už jsem nevzlít. No, protože nikdy necvičil, ale no, těžko, no, čili důvod pro mě. A ve volné chvíli stačil ještě namalovat tu Hostinskou. Cože namaloval? Jo, tu Hostinskou, jo, no. Víte, že se dokonce říká, že to byl Hostinský? No, to pak ono se toho říká, lidi jo. Pomlouvají i mrtví. Abych vám přál slyšet, co lidi říkají o nás dvou. Jo. Třeba taková Burdenová. No tato, tak to může nejméně mluvit. No lidi, tam mluvíš nejvíc. To už je taková data. Já si myslím, že celý to vaše povídání o renesanci je jenom výmluva, aby se nemusel hnout kostrou. Hm, co vy víte? Vy vůbec nevíte, co to je cvičit. Nevíte? To volte, promiňte, příteli, já cvičil, já mám o cvičení dokonce spoustu obrázků. S knižkou? Ne, bez knižky. Takže? To vystříhal, pak to byl cizojazyčný text. Jak se to jmenovalo? Kama Sutra. Tak to neznám. Ochutnejte, prosím. No, já jaksi po ránu můj žaludek. Já vám říkám, ochutnejte. Ovšem, jistě, ale moje žaludeční šťávy jsou takového rodu. Kompozice prostě mých šťav je taková, že... Tak sakra, ochutnáte, nebo ne? Rádi. Rádi ochutnáme ovoce po ránu, to je naše, že? Zajímavé. A osvěžující takové. Volám je to člověka osvěžící.